Tak, začneme. Jméno? Spurný. Jarda Spurný. Povolání? Po co? Povolání. Řidič autobusu. Ježiši Kriste. U zadrženého bylo zjištěno v krvi 4,2 promile. Nemůžete to zaokrouhlit směrem nahoru. To jste měl odvahu si sednout za volant? Naopak, já jsem neměl odvahu střízlivej. Víte, co to tam, jak to tam vypadalo? Takhle ulice klikatý náledí, kam jste dokoukla zrcadlo a za sebou 11 metrů plechu plný lidí. No, tak snad stačilo říct si cestujícím, že třeba nejste ve formě, aby si vystoupili a došli to pěšky. No, oni si tam zlámali hnáty, víte, jak to bylo nebezpečný, hrozně. Jste museli jet z divočiny. Co, jaký divočiny jsme jeli z Mělníka. Podniková akce, ochutnávky a tak dále, že jo. Akorát cestu zpátky ty semprotýny, že jo, hrozný. Co to tam vypadá, to jsou jako semprotína. No, jet z Mělníka do Prahy, no tak to snad není takové dobrodružství, že? No, to byste se divila. Navíc ta soutěž, ještě, pardon. Jaká soutěž? Soutěž, bodová soutěž o Zlatýho norka. O Zlatýho norka, pochopitelně soutěž probíhá tak, že kdo víc vypije, má víc bodů. Tak předpokládám, že snad mluvíte o tom novém bodovacím systému, nešajte mi. Pardon, já jsem chtěl zkusit, jestli na to funguje. Mně to funguje. Mně to taky funguje. No ale v rámci... Dneska ne, nebojte se. No, my jsme to zamluvili, ten bodovací systém, no tak to snad dostávají řidiči, ne? A ne cestující. No, to byste musela znát tu naší... Obejte se normálně. Pardon, tu naší partu, nemáte tady něco k pití, ježišmarja. Ne, nemám, to je krev, to byste si nepomohl, to bych to musela zvýšit to číslo, dejte to spát. Je aspoň ožrala. Samozřejmě. Víte, co ta naše parta, oni jsou jak urvaný z řetězu, rozumíte? My někam vyjedem a už vymýšlej kraviny prostě. Chápete to? Ne. My jsme, možná se mě oprávněně zeptáte, co jsme za podnik. A já vám to řeknu, my jsme DIP. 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 To je jako zkratka, nebo je to celý název? To je celý název, akorát, že to je zkratka. A je to dopravní inspektorát Praha. Jmenovitě Kongresová ulice, prosím pěkně. A o tom vědí, o tom vašem chování nadřízení? Náčelník vede soutěž o Zlatýho norka. Náčelník udělal 90, opakuje slovy, 90 bodů za půl hodiny. No to vám, A to si vemte, že máte půl bodu za panáka. Víte co? Takže to, a pak vyváděl hajzl. My jsme se vraceli, on mi normálně. Teda ještě já vám řeknu ta jízda, jak probíhala, jo. Hele, jeli jsme z Mělníka, jo. Jedu. Nic, dobrý. Jenom, pane řidiči, jestli chci čůrat. Ujedu pár metrů. Pane řidiči, čůrat. Pane řidiči, kachat. Pane řidiči, já jsem nestihl vystoupit s tím kakáním. Navíc, jak vylezli z auta, začali dělat řidičům kontroly okolo. Rozumíte? Ožralí, stavěli auto, říká, ten má si ty gumy, ten nemá lékárničku, zastřel ho ve škarpě. To byla ostuda. A náčelník mi na autobus, na ty zadní tupláky, obul botičky. Že prý mám blbý zimní obutí a v botičkách, dobrý. A kluci, aby teda, oni neskázeli žádnou stranu, tak si postavili k silnici radar a zkoušeli, kdo ožralej rychleji poběží, jo. Jak vás to vůbec může napadnout? Já nevím, kde se to v nich bere. Oni už jsou takový, no. Víte co? Nevím. Já mám návrh. Povídejte. Tak z toho nebudeme dělat aféru. No, nebudeme Že ne. Když je to soutěž, jak tedy říkáte, no víte co, můžete mi ukázat doklady? Nemůžu. Proč ne? Já mám Mělníku v hospodě.
Prostě si je nevzal z té hospody. Já jsem se šel vyčůrat, abych se nepochcel. A ty doklady jsem si dal na umyvadlo. A chtěl jsem se pro ně vrátit, jenomže ty blbci ožralí udělali v Mělníku takových uzavírek ze srandy, že týden nevjede nikdo do Mělníka ani ven. Tak nějak to uděláme, aby jsme si nedělali... No, jak to uděláme? Nebudeme se dělat zlou krev, To rozumíte? víte, a tohle je zlá krev nebo hodná? To je opilá krev pro vás. Opilá krev. No, tak vyřešíme to tím způsobem. Kterým? No nebudeme si dělat zlou krev. Nebudeme. chápete? To víte, že ne. No tak podívejte. To víte, že nebudeme. Helejte, tak tady jsou napsané 4 promile. No. Já tu desetinou čárku napíšu před to 0,4. No zachráním vám pěkných pár bodů a vy budete pozdravovat na inspektorátu. Víte, co já na vaše body kašlu, rozumíte, jo? Napište mi tam těch mých poctivých 4 promile. Tak já tomu nebudu nerozumím. před klukama za blbce. Koukejte si tam napsat. No jak myslíte, já to teda napíšu, dobře. Hezky to tam napište černý na bílým a hlavně dělejte, protože já jedu ještě do Mikulova na jednu akci. A kdybych to nestihl, tak mi může klidně za večer utíct nějakých 450 bodů. Tady jste vysala té jí krve, co? Ovšem, tady ta paní krev většinou nikomu nepije. A jak tady vždycky říkám, že jste určitě poznali, tak teďko asi ne. Tak to radši řeknu. A je to Tina Pletánková. Ahoj. No, my jsme pro dnešní rozhovor teda zvolili nejen teda tvojí vizáž, nezvyklou, netradiční, tak jsme si řekli, když už jsi v této netradiční poloze, že bys mohla být ještě netradičnější, tak si pojď hajnou tady u nás. Počkej, to nemyslíš vážně. Pojď, tak aspoň si odpočineš tady, já si tady sednu. Zdeňku, jestli je zatím něco... Není zatím vůbec schovaného. nic. No, tam prosím tě, to může zatím člověk lehne, no. No dobře, Musel no. ležet někdo ještě jiný, že jo, taky. Máš nějakou speciální polohu? Já, no, záleží na tobě. Tak dobře, Tak. takhle, v pořádku. Dobrý. Nezvyklá poloha, budeme si povídat. Kdyby začala zabírat, tak dej vědět a vždycky to bude strčit. Dobře. Byla jsi někdy na záchytce? Zažila jsi někdy záchytku? Ne, nezažila, ani nemůžu. Já jsem skoro abstinent, pokud se budeme podívat. Mně se špatně leží takhle, ale... Blbě. Nemohla bych třeba takhle? Můžeš takhle taky? Jo, dobře. No. To teda takový nepohodlný. Ne, já jsem skoro abstinent, čili na povídání o alkoholu. To máš fakt špatnýho hosta. Zažila jsi někdy nějaký hodně hustý mejdan, kde se toho vypilo fakt hodně? Je pravda, že si teda vzpomínám na jednu věc, kterou bych možná mohla říct. Kdy jsem byla s kamarádkou právě na jednom mejdanu. Ta kamarádka je dneska velmi vážená, mediální osoba, ji teda tím pádem nemůžu jmenovat. Paní Emerová. Ne, není to, není. Ne. Zkoušej dál, čeká, já budu si říkat, jestli ano nebo ne. Dobře. No a to byl mejdan pro hodně lidí, ale bylo tam taky hodně whisky. Já bych řekla, že víc whisky než těch lidí. A my jsme tam seděli u takového baru, popíjeli jsme a tam skutečně jedna lahev vedle druhý, až v průběhu toho večera bylo jasný, že se to nemůže absolutně vypít, tak moje kamarádka, podotýkám moje kamarádka, ne já, pojala myšlenku, že je té whisky škoda. Že bychom si mohli odnést aspoň jednu lahev. Saskia Burešová. Ne, taky ne, ale už se tak jako blížíš, Zkouším. jo, jako typově už se blížíš. No a napadlo nás, ale to nebylo, jak že si můžeš vzít to whisky, že to byla krádež v podstatě. No a já jsem měla baťoch pověšený pod tím barem, tam takový háčky, nevím, jestli to ještě dneska bývá, háčky pod barem a tam mi visel batoh. A ona takhle jako nenápadně se pořád koukala, když se nikdo nedíval, ta to vzala, ti posouvala aspoň jeden k sobě, až už ji tam měla pod tím barem, ještě se rozlížela a teď jí takhle si ten batoh pootahla, jako by tu kapsičku a šup. A v tu chvíli se ozvala příšerná rána. Protože na to nehodila do batohu. A ono to prolítlo jenom tím otvorem, tím ouškem. A ta whisky se roztříštila pod náma, čím se nastalo obrovský ticho samozřejmě a všichni se dívali Na tebe. a na to whisky, než jim došlo, jsme to chtěli ukrást. No na mě ne, na kamarádku, já jsem vůbec Jistě. se v tom nepodílela Kamarádka samozřejmě. náhodou to strkala do tvýho baťohu. Ano, přesně takhle to bylo. No nic, finále bylo takový, že prostě se na nás dívali jako na ty,